23. června proběhl na zámku v Průhonicích slavnostní ceremoniál při příležitosti ukončení studia absolventů manažerských programů BBA, MBA, DBA a PhD. Dobrý den, dámy a pánové, vážené absolventky, vážení absolventi. Vítám vás jménem LIX Univerzity i jménem svým na dnešním slavnostním zakončení studia na LIX Univerzity v těchto krásných prostorách Průhonického zámku. Rád bych vám představil ty, se kterými jste se mohli setkat v rámci vašeho studia na LIX Univerzity, ať jsou to zástupci tutorů, tak vedení LIX Univerzity. Ať je to paní Dagmar Makovská, pan Michal Henich, pan Petr Lojan a pan Jan Duba. Před zahájením slavnostního předávání diplomů bych vám chtěl ještě jednou za LIX Univerzity poblahopřát k vašemu úspěšnému zakončení studia na LIX Univerzity, popřát vám hodně dalších osobních i pracovních úspěchů a vždy se budu těšit na setkávání s vámi. Manažeři, ředitelé či vedoucí pracovníci absolvovali studium při svém zaměstnání, rodině i zájmech. Přesto byli při plnění studijních úkolů úspěšní a v Průhonicích převzali prestižní diplom. Škola úspěšně působí na trhu 10 let a má propracovaný systém hodnocení studentů i tutorů. Co vám studium přineslo? Studium mi přineslo hlavně nové zkušenosti, nové poznatky. Poznala jsem tam spoustu milých lidí, navázala jsem nové kontakty. Mě přineslo hodně věcí do praxe, jelikož mám realitní kancelář, tak určitě se mi hodí spoustu předmětů a vlastně jsem se nějakým způsobem i přesvědčil o teorii, co jsem potřeboval ještě vědět, takže mi to učilo hodně. Hlavně mi přineslo propojení věcí, které znám z praxe, z teorií, že jsem si spoustu věcí utřídila a potom jsem se snažila doučit finance, strategický management. A studium mi přineslo v první řadě super partu na tutoriálech. Musím říct, že jsme byli hodně diverzitní skupina, každý z jiného oboru, takže spoustu poznatků z úplně jiných oborů, než se pohybuju já, a tím pádem jiných náhledů na danou problematiku, což bylo jako skvělý pro mě. Byla to jedna z nejlepších věcí, kterou jsem za ty 2 roky tam měl možnost získat. Co se vám na studiu nejvíce líbilo? Flexibilita, možnost si přizpůsobit tempo, přizpůsobit si de facto zaměření tím, jaký byl výběr na začátku z specializace a tak dále. A možnost komunikace a spolupráce s ostatními. Určitě, jakož mám rodinu a jsem hodně vytížený člověk, tak určitě online studium. To je, myslím, to nejlepší, co teďko, je to úžasné. Nejvíce mi líbilo, že vlastně bylo směřováno tak, že můžeme použít ty různé procesy do praxe provést, že jsme se setkávali s těmi lidmi interaktivně. Já si myslím, že asi ta rozmanitost těch všech předmětů, které byly v tom studiu. Prošli jsme poměrně velkou řadu různých věcí a témat a všichni ty tutoři, kteří to školili, tak tím, že byli z praxe, a hovořili o praktických svých zkušenostech, tak to asi bylo pro mě nejpřínosnější. Doporučil byste studium na LIX Univerzity dalším a proč? Určitě doporučuji všem. Je to velice zajímavá škola, moderní, říkám přes internet online, takže i časově se to dá skloubit s prací s rodinou. Jednoznačně a už proto, co jsem říkal, co mě na tom velmi zaujalo, flexibilita, portfolio předmětů, zaměření, kvalita tutorů, odbornost jejich, možnost komunikace. Takže všechno to jsou dohromady takový velmi pozitivní mix možností, jak se dál posunout a jak z toho získat co nejvíc sám pro sebe. Určitě doporučila, protože už jsem říkala i svým kolegům, že si myslím, že ta kvalita je vidět, že tutoři jsou opravdu zkušení lidé, jsou to lidi, kteří i dávají prostor ostatním, že jsou schopni nějakým způsobem facilitovat ty tutoriály a využívat i znalosti, zkušeností studentů. Takže určitě bych doporučila.
absolventi i po skončení studia využívají nabitých zkušeností a řada z nich postupuje kariérně výš ve firmách anebo si zakládá firmy vlastní.